Buďte vítáni v Jeseníku, místní části Bukovice, kde příroda, klid a pohoda se snoubí v jedinečné místo. Ideální pro váš nový domov či víkendové bydlení. Právě v tomto podhorském prostředí, v obklopení zeleně, je postaven domek z dřevěných panelů ze smrkového dřeva o dispozici 2+KK s terasou a zahradou. Tento moderní zateplený dům s jedním nadzemním podlažím nabízí dokonalé prostředí pro vás, kteří toužíte po harmonickém a klidném bydlení v blízkosti města Jeseník. Architektonicky je navržen s maximálním důrazem na pohodlí a funkčnost, avšak s respektem k okolnímu podhorskému prostředí. Jeseník je známým lázeňským městem, které láká návštěvníky svými léčebnými prameny. Okolí nabízí spoustu volnočasových aktivit, jako je turistika, cykloturistika, zimní lyžování nebo jen relaxace v krásném horském prostředí. Okouzlila vás zdejší lokalita a dispozice domu? Tak mi zavolejte a domluvte si svůj čas prohlídky. Dáša Mičíková, vaše realitní makléřka. So strong.